ste pripravení spraviť váš prvý videohovor? Dnes si ukážeme, ako volať jednému užívateľovi a ako sa spojiť so skupinou. Pavle, čo na to budeme potrebovať? To úplne jednoduché. Budete na to potrebovať kameru a sluchátka s mikrofonem, nebo môžeme hovor provést přes mobilní zařízení, ako je tablet, telefon na platformách Android a iOS. Vše funguje online a pokud budete používať webový prohlížeč Chrome, není potřeba instalovať jakýkoliv další software. Naplánujeme pravidelně se opakující schůzku s videohovorem Google Meet. Otevřete si odkaz kalendr.google.com. Najdete ho i dole v popisu pod videem. Klikněte na čas, kdy se má schůzka odehrát. Táhnutím kurzoru můžete přímo zvolit délku schůzky. Zvolte název schůzky a poté klikněte na další možnosti. Pokud potřebujete, upravte čas a dobu trvání. Zvolte opakování schůzky. Doplňte popis. Uživatelé budou vědět, co od schůzky mají očekávat. Můžete přiložit soubor z Google disku, například zápis ze schůzky. Přidejte účastníky schůzky. Můžete přidávat jak jednotlivé uživatele, tak skupiny, které jsme vytvořili v minulém videu. Schůzku uložte a zvolte odeslání pozvánky. Všem účastníkům přijde e-mailová pozvánka a schůzka se jim uloží do jejich osobních kalendářů. Až přijde čas schůzky, klikněte na Připojit se ke službě Hangouts Meet v kalendářové pozvánce. Klikněte na Připojit se. Schůzku můžete nahrát. Odkaz na nahrávku bude automaticky odeslán na e-mail všech účastníků po skončení schůzky a bude uložen na Google disku. Nahrávku můžete dál sdílet uvnitř i mimo školu. Například nahranou výukovou hodinu mohou žáci opakovaně přehrávat a klácet se vracet. Ve schůzce můžete sdílet i vaši obrazovku. Doporučujeme mít obsah uložen na Google disku. Uvnitř videohovoru může probíhat i textový chat. Účastníci mohou pokládat dotazy nebo přidávat své poznatky. Videohovory fungují i na mobilních zařízeních Android a iOS. V jednom videohovoru může být připojeno až 250 uživatelů současně. Pokud se potřebujete neplánovaně spojit s jedním nebo více uživateli, jděte na tuto adresu meetgoogle.com. Najdete ji i dole v popisu u videa. Klikněte na Zahájit schůzku nebo se připojit. Klikněte na Pokračovat. Klikněte na Připojit se. Další účastníky pozvete tak, že kliknete na Kopírovat informace pro připojení, a skopírovaný odkaz pošlete například chatem jednomu nebo více uživatelům. Nebo uživatele pozvete přes e-mail. Klikněte na Přidat lidi. Opět můžeme použít již vytvořenou skupinu nebo jednotlivé e-mailové adresy. A klikněte na Poslat pozvánku. Dále videohovor funguje stejně jako v minulém případu naplánovaného videohovoru.